Jej, už jsem tady. Ahoj, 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 ahoj. A vítám tě u starého chrchly, bych tak nejradši řekl. Protože tady jdem kašlu, protože moc kouřím. A musím říct, že... že jsem doběh sám sebe, co se týká výkonu karet na minulý týden. Já říkám, že vykládám sobě, a když se to hodí i tobě do krámu, tak je to fajn. Ale že to bude tak, doslova se mají nečekat. Takže mě přišlo příhodný nechat dneska osvětlení tak, jak je. Protože jsem říkal, výjdu i ze snu, který jsem před chvilkou měl, protože já jsem si říkal natočím video dřív, než se probudím. Mám tady kafe, čestně jsem se ho udělal. Jenom jsem rozložil karty, a jsem složil deku, aby nebyla rozházena. To je všechno. A první informace tedy je, pro maséry, naslouchej tomu, co chce tvůj klient a nesnaž se být chytřejší než on, to za prvý. A druhá informace pro nadcházející týden je, někdo nemusí chtít vědět víc, než ví. Někomu zkrátka nedělá dobře být vidět víc, než je nutný. A tak to nechám, tu informaci, jo? Už jsem si z toho málem zapálil cigaretu obráceně. To se mi párkrát v životě stalo, není to moc dobrý. Tak uvidíme, jestli si tady dneska podráždím plíce s váma. Nicméně, začnu padlými anděli. Tak. Jo, ale knížku do toho zamíchat nemusím. Takže co mě čeká tenhle týden a co čeká případně vás, pokud v tom něco pro sebe najdete. No. Takže a je to na týden 22.7 až 28. Až 28. Jo. Máme tady padlýho anděla a Marinka. Tak se můžeme na něj pomalinku podívat, nebo se na něj naladit. No, každým případě Marínek je o čase. O čase, který nám byl dán. Ale já se chci podívat do skript. A teď jenom nevím, jestli je tady někde mám po ruce. Možná dneska byl trochu delší, nechci to. Ale chci prostě otevřít brožurku. Marínek je 12. Já nevím, jak vy, jestli tak. Době otevírají PDF-kový soubory. Otevírá se jenom v prohlížeči. Nemám prostě prohlížeč na Adobe. Tak to otevřeme. A mrkneme na to 12.
otázka, kde pak seš? Pro dnešní den, týden, postačí to, co je. Nemíchej hrušky a jabka dohromady. Vyber si buď přátelství, nebo láska. Když to bude přátelství, může přerůst v lásku. Když je to láska, může se přetavit v krásné přátelství. Jen tomu dej prostor. Zaručeně potkáš někoho, s kým dojde k takové transformaci. Ten potenciál je tu vždy. Klíčová slovo. Okouzlení, láska, zamilování. Vůně, afrodiziaku, dopis, telefonát, podání ruky. A pokud jste nevyřešili nějaký vztah, respektive nesvěřili jste se o svých niterných pocitech lásky, udělejte to. Je na čase pročistit vzduch otevřenou diskuzí. Pokud nemáte odvahu, napište dopis milované osobě a všechny strachy odevzdejte Marínkovi. Není vztahu, kde by nepomohlo. Jestli vás zateční má milovat, milovat vás bude. O to se ten Marínek postará. Stejně tak, pokud to má být. Pokud má být ten člověk vaším dobrým přítelem nebo kamarádem, co potěší ve smutné chvíli. Pouze vřelým podáním ruky se lze setkat s Marínkem. Není to o tom, že podáte ruku, vřelý, můžete být sebe víc. A povede se to. Je to zároveň setkání dvou energií, cirkulace, alchymie lásky. Je to osudové. Vaše srdce si přitáhne takového člověka do života ve správný moment. Nelze určit přesně kdy, ale když se vytáhne tato karta, znamená to, že se to buď již stalo, anebo v dohledné době stane. No, takže, sklidníme se. Romantičtí přátelé, to je výklad pro mě, pokud v něm najdete něco pro sebe. Výborně. To už jste se těšili na lásku, co? Nebo na kamarádství. No jo, no jo. Tak, pozavírám a jdeme dál. Marínek by byl tím tohoto. Sám jsem teda zvědavej. Ale já, jak říkám, já to tam cítím jako, že to je o čase. O čase. A stejně tak, když se podívá člověk na Marínka, tak tam vidí to světlo a tu tmu. Chtít být vidět. Nechtít být vidět. No. Takže, jak nahoře to vždy má. Karta soucitu. Princip nahoře zevnitř ven, princip dole zvenčí dovnitř. Syntéza věm, výsledek soucit. Nevím, mě tam chodí to zevnitř ven hodně. Protože to souvisí s tím Marínkem. Protože já musím dát vědět o svých citech někomu druhému. Já nevím, jak vy, já to dělám, takže možná, že když už jsem to párkrát udělal, že to přinese nějaký ovoce. Asi tak. Nic složitýho. Tak. Vosakát Majch a Avalon Shah. Ciokiel a Avalon Shah. Ještě máme Ciokiela. Léčivá past závlaďka. Dávej z hloubky svého srdce. Jsme tady opět u toho. Udržuj si zdravé hranice. Nebojuj. Uvědom si svůj úspěch. Buduj infrastrukturu kolem plánu. Prociťuj to, co tě přesahuje. Pečuj o své ústraní. Tak můžeš projevovat lásku. Za mě dobrý. Já jsem spokojený. No. Dáme tam odstín bolesti. Karet truchlení. Ale kdo ví, jaká karta nám tady vyjde? Nic nepotlačuj.
Tak pokud jste měli ten minulý týden jako já, tak jste si to naučili velmi dobře, že tam dopadli Anděl Lukáš. To bylo o tom vzteku, já se s tím i přijímám, prostě jsem se vyvztekal jak důra nějaká stará. A budu doufat, že vy taky, že jste se naučili nic nepotlačovat a hlavně se za to neodsuzovat. Nic nepotlačuj, ale tady je asi důležitý doslova nic. Jako proč bych měl potlačovat svoje myšlenky, svoje pocity? Že je to takový lék do té doby, kdy člověk nesmí nic říct, aby se nikoho nedotkl. Když zvažuje, co bude cítit tenhle, co bude cítit ten druhý. Ale v kartách truchlení je to hozený do toho, že vlastně já už jsem se tím škodil, tím, že jsem to potlačoval. Tady to nic nepotlačuje, že už vlastně sám sobě jsem škodil tím, že jsem o některých věcech třeba mlčel. Takže teď říkám svobodně, co si myslím, vyjadřuju to, co cítím, nechávám proudit energie, jaký nechávám proudit, tečka. Jako proč bych měl potlačovat to, že jsem takovej makovej, že jsem zrovna rozlobený, že jsem zrovna veselý. Některým lidem vadí, že se smějete. Co se tak furt směješ? Máte to. A můžeš se smát potichu? kolikrát já jsem to slyšel od vlastní mámy. No, tak. Neříkejte, že někdo ve okolí takovej u vás není. Zaručeně jo. Nějaký utlačovatel vašich pocitů. Ale já to tady nechci házet na něj. Tady, u toho truchlení, to je, já jsem si to vlastně dělal sám. Byl jsem moc ohleduplný, třeba. Jo, zdraví hranice, co jo, kill. Já se směju. Tak se směju. Jo, tak nemusím se smát někomu, že jo, zlé. To není útok spoza skla zase na druhou stranu, jo. Tak, vznešené osudy obyčejných lidí. Pizza z Ivanbaru. Ten se docela hodí, že? Jeho oči mají barvu roucha a v životě se na ně může spolehnout. Vždy narazí na lidi, kteří nachází způsoby a důvody, proč ano, je to projev něčeho, co ho přesahuje. Také jako pička, protože se rád směje ve společnosti druhých, ke kterým se rád připojí a výsledek společného snažení stojí za to. No tak paráda. No tak paráda. A už mi zbývá jenom pan Rohlíček. Tak jak jsem si myslel, že budeme dlouhý, tak asi nebudeme dlouhý. Ono zase na druhou stranu. Co je řečeno, není tady potřeba hledat slova. Král mečů. Ha. Král mečů. No, tak co? No. Můžu to hovořit o mně, o mým postavení, o mý energii, můžu být takovej, jakože starý zahořklej dědek. Třeba to někomu přinese radost. Že si mě může dobírat, jaký jsem morous starý. Nevím, no. A nebo se takovýho můžu najít. Taky nemusím hledat pořád jenom veselý lidi a taky mě nemusí bavit. Já třeba teď potkal jednoho takového. A vlastně je to fajn mít vedle se ten morouse, člověk si připadá hned jako líp. Ale každý morous není morous. Některý morousové to předstírají, že jsou. Jo, a přitom ukazujou, že hele, já se, ten můj morous, kterýho já teď znám, to je prostě vtipálek. Něco si myslí o světě, takový žertýř, prýmář. Člověk vlastně neví, co si myslí. No, třeba mu chybí dotek, že jo? Třeba. Zevnitř ven, třeba právě vy s tímhle s tím, jo? Šprýmařem, morousem najdete společnou notu, nebo já si najdu společnou notu. Je to výklad přece jenom pro mě. Takže morousové ke mně.
Tak jo. Tak jo. Já to nebudu natahovat. Takhle stačilo. Energie příštího týdne je mi zcela jasná. Tak už se na ní můžu jenom těšit. Mějte se blaze. A zase příště. Čau.